Je to oříšku. Co? Takže čus, teď vidíte u dalšího videa po dlouhé době zase GTA 5 Funny Moments. A jsem tady s Matasem. A dneska si zahrajeme nějaký ty závody a taky budeme prostě chillovat s našimi motorkama. Hej, prvně mám používat first person, tak to na poseru, ty vole. Jo? Ne! Apps? A kurva! Fuj. Co? Můj licenční plate. Aha. Je, můj je dobrý. Co tam máš? Odam. Odam. Tak nechutný. Já třeba kdybych se jmenoval Odam, tak fakt se zabiju, ty vole. Prostě, jak se jmenuješ? Odam. Odam, fuj. Jo, ten rejs je libovej. Ten rejs mám fakt rád, vole. To je mrtka, ty vole. Jsem vyletěl, vole. Tak čus. Ne. Jo, tohle ti vůbec nešlo, to si pamatuju. Ne, kurva. Ups, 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 ups. Do píči! Ups, ups. Ne, já to nebudu dát znova, já to prostě projedu. To nebyl dobrý nápad asi. Do piči! Jo, aspoň když jsi zhebl taky. Ale tady je blikající disco podlaha. Hej, ať si podívej se prosím na telefon. Čudák. Píču. Ty svině. A dost! Jak to, že mám nula nábojů ze sniperce? Píči mě, vole, policaj. No už jsi mi zabil tu kuru. Já už jsem jí zabil před tebou. Jelej, pojeď! Do píči! Hej, neukradneme autobus. Nějaký pomalý to fakt jo. Píčo! Apes. Jo. Ne! Co? Mě ujíždí. Ty jsi našel autobus? Ne, ale že jsem nějaký jiný auto. To fakt, že je fakt hodně pomalý, že nedožene ani tohle auto. Pojď sem, ty svině. Zajebaná. Jo, je mrtvej. Ne, ty kreténe, zasranej. Dva kámose. Co, čum, já jdu dát Berlin Simulator 2016. Ne, Eci, já mám nápad, co uděláme. Najdeme, co? Najdeme ten nákladák, do kterého se dá nastoupit ze zádu. A já do tebe zkusím najet. Dovnitř. To nejde, že nejde. Jo, jde, jde. Oh, je, no. Myslím, že nastaveništi v Sandy Shores. Tak mě dožeň zmrde. To asi nepůjde s tím, co mám, ale... Tak na mě počkej. Počkej na mě. Ale možná to bude chvilku trvat. To je nějaký buldozer, ne vole? Co? To je zaprcaný policajt. A počkej, ty myslíš to staveniště jako tam, kde vždycky standujem? Ne. Tak jaký? Jakože v Sandy Shores, jakože v Sandy Shores? Jakože úplně v Sandy Shores. OK, tak tam jde. Já tam jdu, až jsem to zprosad. Ten kamion není zase tak pomalý, pokud se rozjídá, nebudu mě prca žádný fízlové, ty vole, kopové zastaní. Jako tady je tam staveniště, tady je hodně rozpadlých baráků, ty vole. To je docela těžký. Jak jako staveniště, jakože se tam staví, jakože se tam třeba bagny nebo tak? No, ale já nevím, kde přesně to je.
Ty jsi... A jak se jmenuje to vozidlo? Ne, to není v Sandy Shores, to je taková ta vesnička u Chiliadu. Je, myslím, že na staveništi v Sandy Shores. Ty jsi taková píča, ty vole. Ty paletobej, ty zmrde, vyjebanej. Tak sorry, že neznám GTA mapu na spaměť jako ty vole. Co jsi prdelné? Ty si zapamatuji jenom tři názvy měst a vesnic. Los Santos, Sandy Shores a Paletobej. To, že ty máš, vole, kapacitu jako kurva Nokia 3310, vole, není moje chyba. 20 kilobajtů normálně, ty vole, fakt se ti léčit. Já jsem se tě rozděl, ty vole, jak Zentorno, ano, mě jde přijde UFS, polizej, ty vole, zasraně. Zentorno. A dost, já už toho mám plný sračky. Já vůbec nemám tušení, co se děje, kámo. Já musím zase zavolat les. Kruci písek. Hopla. No, ale impound limitu. Čurací. Já mám už konečně normální rychlý auto. Ne, já jsem si vzal do vody. Jestli byla... to je Blazer Aqua. Fakt. Škoda. Co, už jsi s tím chtěl posmívat, ty bych hovado. Jo, protože jsi to řekl asi o třetinu později, cval. Blažej hubený. Ne, blažej voda. Kundovina! Hele, Dust Traktor. Ještě, že nemám nikoho doma, můžu mlátit a nadávat. Počkej tak jo. No takže já doufám, že se nám dnešní video líbilo po dlouhý době. Já jsem se díval na ty hlasy z toho minulého videa, víte, co je to hlasování, co mám natážet. A GTA 5 tam měla, myslím, že... to bylo jako na druhém místě, hodně hlasů to mělo, takže jsem se rozhodl, že to natočím. Doufám, že se vám udělal radost a jako... asi bych se k tomu vrátil, takže ne, že bych to natáhl hodně, ale prostě... jakože... občas to natočím, víte co. Ale samozřejmě nezapomeňte se podívat do popisku na Matysův kanál a taky se podívejte a čekujte jeho další video pokračování GTA Funny Moments, jako... chápete. Protože my teď chystáme takovou sračku a to už bude natáčet on, tak se mějte, tak čus. Co děláš? Čau, Oríšku. Co děláš? Padlo to tam. Já tak nenávidím, ty jsou mrdě. Ještě mě tam někdy bude, vole. Čurak. Najdem, vole, klid, úplně se. Tak mě zvedni. No. Zvedni mě, nebo tě zahodím. A dost. Ne. Heci. Zvednou ty čuráku. Já se nemůžu hejbat. Já ti se udělal, vole. Uklidni se, kurva. Prostě to má, abys mi pomohl. Já netočím, vole, já nemůžu pomáhat. Jau. Píčovina. Tam to je, vole, já to tam vidím někde, tam v keři. A čím teď, jak jsi to odkryl, tak už to bude líp vidět. Otoč se, počkej, jestli tam nic nemáš, otoč se. Ne, vůbec nic nemáš. Tady máš nějaké brouka, počkej. A už ne. Sundej toho jindu. Ne. Co je? Máš to? Nemám, pojď pro to. Ale ty vole. Ty jsi to tam zahodila. Zabiju. Ale ne, uklidni se, já už tam, jestli neskudíš, tak tam nepůjdu. Jdi tam, dělej, au. Okej. Pokud máš Facebook a máš rád zábavu, doporučuji ti naši stránku Logika obchodů. Na stránce nenajdeš nic jiného, než to, že si děláme srandu z logiky obchodů. Najdeš tam tiskové chyby, najdeš tam nesmyslné srovnání cen a mnoho dalších. Takže prosím, v popisku máte odkaz, tak tam dejte like. A pokud máte taky nějakou fotečku, kterou byste chtěli dát na naší stránku,
můžete nám napsat do zpráv a my ji tam dáme.